Já mám, já bych chtěl povídat Monixu, nebo pak taky Monixosu, což obecně bude podle mě jako velká část té přednášky jako rozplíst, co všechny ty pojmy, které začaly na prefix Nix vlastně znamenají, protože komunita jich myslela pak spoustu a nevím, čím, když člověk hledá dokumentaci, tak je to trochu problém, protože my jako potkáme Nix, což je jazyk, kterým se to všechno řídí, je to funkcionální jazyk, o kterém budu mluvit v první části. Potom nejspíš úplně na konci, tak narazíme na Nixos, podle kterého se přednáška jmenuje. A je to nějaká myšlenka, jako když už teda máme Nix jako jazyk a jsme schopni s ním stavit balíčky, tak jestli náhodou s ním nejsme schopni pohánět celou Linuxovou distribuci a toho, co jsme vyzkoušeli na balíčcích, že funguje, že jsme schopni nějak jako buildit reprodukovatelně, tak jestli to náhodou není aplikovatelný pro celý systémy. No a co samozřejmě mnohokrát potkáme, tak je, že jako Nix jako jazyk je prostě poměrně slabá záležitost, tak jako většina jazyků, kterým nedáte standardní knihovnu ani nic. A tak jako mnohokrát narazíme na nějaký nástroje z obrovského repozitáře, který se jmenuje Nix Packages a který toho v sobě obsahuje hrozně moc, krom jako obrovského množství balíčků, který se tady používá například v Nixosu nebo obecně, který prostě fungují v Nixovém ekosystému, tak je tam ale jakási věc, která působí tak trochu jako Nixová standardní knihovna a s ní už ten jazyk aspoň trochu použitelný. A ta motivace je jasná, že jo? To, co bychom chtěli dělat, je být schopný jednak reprodukovatelně cestovat balíčky a druhá je taky nějako příčetně používat, protože většina Linuxu, který vidíme kolem sebe, tak předpokládá aspoň přiměřeně v nějakých verzích FHS, nějakou tu normu, která říká, kde by se měly v jakých cestách nacházet taky věci. Takže všem nám přijde jako normální, že pokud chcem napsat, pokud chcem začít Python skript a napsat tam takovou tu část, která říká, jako tohle je Python, tak nám přijde normální, že sem napíšem jako lomeno Python, možná třeba 3 nebo něco takového. A doufáme, že to bude fungovat, ale to má ten nepříjemný důsledek, že může mít Python jenom jeden. To znamená, jako i kdybychom se naučili ho nějak reprodukovatelně sestavit a byli jsme schopni prostě buildit Python tak, aby nám vždycky vylezla stejná binárka, tak ale pokud bychom pak chtěli nenutně na Nixosu, ale vlastně na našem Linuxu provozovat víc takových Pythonů, protože bychom chtěli si nainstalovat jako jednou prostě KSP web a jednou web masa a ten každý jako nějaký Python obsahuje, ale zrovna by každý z nich závisel jako na bazích jako v různých jako minor verzích Pythonu nebo něco takového, tak nám to nebude provozovat současně a bude prostě jeden z těch seminářů muset ustoupit a říct OK, tak my budeme jako předpokládat, že Python žije někde úplně nestandardně, kam ho umístíte. A Nix se snaží řešit obojí, protože jako obecně, když začnete reprodukovat sestavovat balíčky, tak se musíte ptát jako, jak to teda nabídnete uživatelům a odpověď je jako zahodíte FHS a řekne toho to prostě neexistuje a budeme muset prostě zařídit, aby ty věci žily vedle sebe. Tak to je jako ta základní motivace, protože pak samozřejmě, když budu nějak být schopný jako provozovat věci vedle sebe, tak si můžu dovolit právě, když třeba něco kompiluju, tak opravdu do každý té kompilace dodat jako tu správnou verzi glibce, kterou tam něco očekává, a ne, že prostě jako zabejtuju a pak to budou muset používat všichni. Což třeba, jestli někdo používáte Arch Linux, tak tam se jako čas času stane, že vyjde aktualizace nějakého balíčku a na základě něj je potřeba překompilovat jiný balíčky, protože ty, jako když byly zkompilovaný, tak předpokládali tu starou verzi, ale tohle už se nestane, pokud třeba netaháte věci z oficiálních repozitářů, takže prostě vám vyjde vám update systémový, ten si stáhnete a pak věci, co máte z Aurus, se najednou jako magicky rozbijou. Byť jako Pac-Man hlídá, že ty závislosti, které jsou tam napsané, tak
tak jsou správně, protože ten balíček jako funguje s tou novou verzí, ale potřeba znovu zkompilovat. Což mu nikdo neřekl a on jako věří, že v té staré cestě se nachází to, co se tam nacházelo, když ho někdo sestavil. Tak to je ta motivace. A já bych teďka jako v první části chtěl odskočit trochu k Nixu. Zejména pokud by se nám, pokud jsme se pak chtěli koukat na nějaký příklady, tak je dobrý být schopný to aspoň maličko přečíst. Já tady jenom mám napsané nějaký poznámečky, co jsem si k tomu udělal. Obecně Nixu zatím nevyšlo tolik verzí, aby se nějak od sebe zásadně lišily. Zejména na po stránce jazyka, ten je pořád stejný. Ale tak v nějakých dalších věcech, kdybyste jako pak se o tom třeba chtěli číst, tak já budu tak nějak tíše předpokládat, že používáme verzi aspoň 2.4, ale když to jako nějaký odlišnosti zmíním. Nix jako takový je funkcionální jazyk, je opravdu jako ryze funkcionální, neexistují v něm žádný statementy, není možný nějak interagovat s vnějším světem, protože to nepotřebujeme, to jako doménově specifický jazyk napsaný prostě proto, aby jsme s ním sestavovali balíčky nebo konfigurovali systém. Nikdo neočekává, že budeme řešit jako KSP Open datovky a budeme jako číst vstup a zapisovat výstup, takže tady ty věci dělat nejdou. Nebo jako mnohem snaží tvrdit, že nejdou, než se to snaží to obejít. A než si smršovat důsledky toho, že to někdy jde. Přesně tak. Ne? A jako jeden z důvodů, proč předpokládám tu verzi 2.4, je, že jako spousta těch způsobů byla zalepených a dělat se to už nové nesmí. Takže opravdu jako u toho programu nejde moc rozlišit, co z toho je. On je teda interpretovaný Nix, ale kdyby nebyl, tak jako je nemožný rozlišit od sebe compile time a runtime, že jo? Protože nemáte žádný vstupy, takže jako to, co z toho programu vypadne, když ho spustíte, tak je prostě jedna hodnota. Tak jako když prostě používáte Haskell čistě v REPLu, tak prostě to, co na vás padá, jsou výhradně hodnoty a to samý platí s Nixem. Jako kdybyste ho chtěli kompilovat, tak jako z kompilovaného jazyka by vám prostě vypadlo, že jste jako spočítali tu jednu hodnotu, která se má na konci vrátit. Neexistuje tam jako nic, co by se vlastně mělo dělat za runtime. A datové modely, nebo datové typy jsou hodně převzatý z JSONu, nebo ono se tak asi nepíše v dokumentaci, ale je na tom hodně vidět, jako k čemu je určený. A proto datové typy jsou takový hodně JSONní. Máme obecně z datových typů inty a floaty, to odlišujeme od sebe. Ale prostě, když chcete vypsat, tak jako vypíšete vám to trochu jedno. Máme stringy. Když jenom jako zmíním, existuje nějaký datový typ, který se jmenuje path, ale jako ve všech případech, který budeme potřebovat, se chová jako string. Existují pak nějaký booliny. A samozřejmě speciální null, což jako to jsou primitiva a pak umíme skládat buď to pole nebo mapy. Tomuhle Nix říká list, tomuhle říká attribute set, nebo velmi často zkráceně utter set. Klíčovou jsem vždycky stringama, takže se to chová poměrně příčetně. Hodnoty můžou být libovolný. Můžeme třeba do sebe vložovat nebo dělat takové věci. No a pak samozřejmě ještě existuje jeden jako speciální datový typ, a to je funkce. Nix má podobný přístup k funkcím jako Haskell, takže funkce vždycky bere jeden argument a vrací hodnotu, což může být jiná funkce, která zase bere jeden argument, takže jako umíte nakonec odsimulovat braní více argumentů. A aby se příjemně používal, tak má speciální syntaxi pro volání s jediným argumentem, kterým je attribute set. Takže se to pak chová, jako kdybyste vlastně volali s pojmenovanýma parametrama, tak jako třeba v Pythonu, že? Když do kulatých závorek napíšete něco se rovná něčemu a když voláte print, že? Tak můžete říct, že n se rovná prázdnému stringu, on pak nebude dělat ty new line na konci, tak vlastně pak to vypadá velmi podobně to volání, akorát máme všude chlupatice. Tohle se zapisuje tak, jak byste čekali. String je buď to v uvozovkách, anebo ve dvou apostrofech, což se jako špatně vyjadřuje na tabuli. Ale pokud je ve dvou apostrofech, tak pokud ho roztáhnete před víc řádků, tak se zleva z něj bude žrát odsazení. Takže můžete jako si příjemně odsadit kolo, aby vypadalo odsazeně, ale ten string, který tam, ten multiline string, který tam vypíšete, tak byl
tak byl slepený doleva. Když s tím dělete třeba konfiguráky, tak je jako velmi příjemný. Tak aby vám, jako, aby vám v kódu ladili oku a přesto ty konfiguráky, co z toho vypadnou, byly příčetky. A pak samozřejmě dobrý je, že pokud prostě potřebujete použít uvozovku v tom stringu, který zapisujete, takže zapíšete mezi dvou apostrofový stringy, tak nemá ten speciální význam. Existuje stringová interpolace, můžete kdykoliv do stringu doplnit dolar, a pak v hranaticích je nějaký nixový kód, jehož hodnota se tam doplní. Neprovede to automatický konverze typů, takže pokud tou hodnotou je třeba integer, tak musíte ještě přetypovat nástroj. To je ke stringům. Booleany se prostě píšou malýma písmenkama, true, false, null je null. Seznamy, co je třeba pro mě vždycky snad nachytám, tak se neoddělujou čárkama, oddělujou se čistě whitespacem. Takže vlastně pokud si jako seznam dvou čísel, tak ten vypadá takhle. A attribute set, tak se odděluje středníkama. Takže pokud máte příčetný klíč, tak ho nemusíte uvádět v uvozovkách, nebo nemusíte ho uvádět prostě s tím stringovým zápisem, takže můžete psát, že a se rovná třeba tomu stringovému a středník. A teď, když se rozhodnete uvíst něco trochu chlupatějšího, třeba něco, co obsahuje whitespace, tak už musíte uvíst v uvozovkách. Typy můžete uvnitř attribute setu míchat. Důležité je, že klíčovat musíte vždycky stringama. Existuje k tomu speciální syntax. Pokud potřebujete zapsat nějaký složený, nějaký do sebe vložený attribute sety, tak abyste neměli pak jako dlouhý schodiště z uzavíracích chlupatic ve chvíli, kdy to nepotřebujete, protože jste třeba něco jako hodně zanořit, což to vypadalo jako semanticky, že to jako bude pochopitelnější pro ostatní, ale není to nějak jako složená ta struktura, tak můžete zapisovat tečkama. Tedy pokud byste chtěli zapsat jako... já se rozdělím na vytránek. Takovýhle objekt, ve kterém bude jako napsáno, že a se rovná objekt, ve kterým je verovný jedničce, tak si to můžete zkrátit o to, že v tom vnějším kontextu, teď ty věci spolu nesouvisí, v tom kontextu tý vnější už budete psát, že a.b se rovná jedni. No, a díky tomu můžete zopakovat klíč, protože pak můžete pod to napsat, že a.c se rovná dvěma a to odpovídá tomu, že tady jsme měli dva, tady jsme měli ještě cčko. To je taková jako syntaktická hračka, ale pak v tom, co uvidíme, nám to velmi pomůže, protože mnohdy je to hluboce zanořený, to, co chceme vyjádřit, i když tam na konci bude jenom jedna dvojice klíč hodnota. A jinak zopakovat klíč nesmíte. Michali, tohle dotaz, jak jsi mluvil o tom, že musíme udělat typovou konverzi, jak se dělá typová konverze? Máme na to funkci, která se jmenuje toString a je... V globálním namespaceu tak máte relativně málo věcí. I většina built-in věcí tak je v built-ins, takže byste psali built-ins.toString, ale zrovna toString je jako jeden z těch, který se nachází v globálním namespaceu vždycky. Takže pak by tady bylo třeba toString 4 a to by nám tam vypsalo to stringovou 4. A funkce tak se zapisují poměrně příjemně. Je to vždycky jméno argumentu, i když je jediný, tak musíte dát jméno, abyste ho pak mohli dál používat. Takže můžete zapsat funkci takhle. Jméno argumentu, dvojtečka a tělo té funkce. Všechno je tady výraz, takže tady prostě můžu jako říct, že to je a plus 4. Věci jsou typované, ale nikdy se neuvádějí. Takže prostě nemůžete vyjádřit to, že funkce se dá volat jenom s integerama tady, nebo prostě s intama nebo s floatama. Prostě ona bude zavolat čímkoliv, akorát to většinou upadne na nějakou chybu. A tohle byste si většinou chtěli přiřadit do nějaký proměny, takže kdybyste si zakládali nějakou lokální proměnou, tak byste prostě řekli, že
tak byste tam měli prostě, že to fně odpovídá tomu. Jo, to si předtím napsal to A dvojtečka něco, A dvojtečka A pustí, že také lambda. Mm-hmm. Ano, ano. Máme vlastně jenom, já jenom lambdy, můžeme si je někdy dočasně pojmenovat. Jo, takže jako stejně jako v Lispu nebo vlastně i v Pythonu, tak prostě typy jsou na hodnotách, ne na jménech. Ano, ano. A je to teda něco jako hybrid mezi Haskellem a JavaScriptem, ne? Na to tak. Se mi zdá jenom, ale možná. Je to uspůsobený Haskell k tomu, abych mohl generovat JSON, z mýho pohledu. Jasný. Takže takhle vypadají zapsané funkce. Samozřejmě, když budu mít víc argumentů, tak to přesně zapíšu, takže jako beru Ačko a to, co vracím, je funkce, která bere Bčko. No a to, co ta vrací, je A plus B. No tohle je jako efektivně dvouargumentová funkce, ale jako díky tomu, jak jsem to popsal, že jako to funguje takhle, tak můžete samozřejmě do funkce částečně dosadit a pak ji podat jako hodnotu někomu jinému. Takže pokud si děláte funkci, která žere 3 argumenty, a tak do ní můžete jeden argument dosadit a pak ji použít někde v kontextu, kde se berou jenom 2 argumenty a ten, kdo ji používá, to vůbec nemusí vědět, že původně měla 3. A nutně ten první. Ještě jenom? A nutně ten první argument. Ano, ano. Musím. Možná bude nějaká funkce, co ti to dá do jiného. Co to přehazuje. No a to je prostě k datovým typům všechno. No, nejčastěji si tam opravdu píšu něco, co vypadá jako JSON a akorát si do toho času dosadím buď to přes nějakou proměnou, nebo si inline vypíšu nějakou funkci, která má něco dělat. Co ještě ten jazyk teda umí? Tak je samozřejmě podmiňování, máme nějaký if a protože jsme ve funkcionálním světě, tak ten if je výraz, on musí vždycky skončit nějakou hodnotou, takže se píše if, tady je podmínka, to je nějaký boolean, then výraz, else a další výraz. Ten else je povinný. Proto ho tady uvádím, není to jako v Pythonu, ta věc musí skončit hodnotou, takže pokud se o něčem rozhodujete, tak prostě musíte stejně něco vrátit. V zásadě C-čku je ternářní operátor. Přesně tak. Obecně všechno nám musí končit hodnotou, víme nějakých velmi specifických případů, můžete samozřejmě volat nějaký built-iny, kterýma úplně zastavujete běh toho programu a hlásíte nějakou chybu. Existuje samozřejmě built-ins abort, který můžete jako zastavit vykonávání, z toho pak hodnota nevyleze, ale jenom díky tomu, že už by stejně neměl kdo zkonzumovat, protože se vykonávání zastaví. Jinak prostě ze všeho musí vypadnout nějaká hodnota, ale nemusí mít stejný typ, tady v tom případě třeba. Je to jedno, prostě to musí skončit nějakou hodnotou. A aby jsme měli nějaký proměny, já jsem tady tak nějak si řekl, tak si pojmenujem tuhletu lambdu, ale jak se to vlastně stane? Další věc je, že existuje let, pak nějaká série přiřazení, in a výraz. Takže velmi často řeknu jako let a je třeba funkce s tohletou signaturou. Je to ekvivalent hezkýho letu? Ano. A teď třeba napíšu tohleto, na konci jsou středníky a teď prostě jsem si jako dočasně jsem si vytvořil funkci, pojmenoval se jí A a řekl jsem, že se žádný argument rychličí. Můžu tam říct se A plus 7? Tady? Jo. Můžu. Až už tu chvíli ještě nemám. Můžu klidně. Jo, takže je sekvenční. Ne nutně moc hradu. Můžu v libovolném pořadí, teprve, že to nastane rekurze, tak jo, tak to křičí. Aha. Já můžu to Cčko uvíst nad tím, můžu jo. Tady s tím Ačkem počítat, že C je Ačko ze 4 a v tom Cčku opravdu bude teďka uložená 8. Jo. A tady pak můžu volat jako Ačko. Jo, takže reference na proměnné prostě musí být DAC.
A dá se udělat let 5 rovná se 2 plus 2 in 2 plus 2 jako v Haskellu? Ne, jsou to nějaké omezení na to, jak přesně vypadají jména proměnných nebo identifikátory. Přiznám se, jako neznám tu formální definici. Na co je dobrý se nespálit, je, že můžu obsahovat pomlčku. Pomlčka je jako validní součást, takže pokud píšete rozdíl, tak musíte psát s mezerama. Protože jinak A minus B je proměnná, která se jmenuje A minus B. A to proto, že přesně jako vzhledem k jakým účelům to používáme, tak se tam velmi často takové věci můžou jmenovat. Zejména kvůli zápisu tady v Attersetech třeba. Tam přesně bych mohl jako uvíct, že jestli tady ta věc se má jmenovat C minus A, tak ji pořád můžu psát bez úvazovek. Je to legitimní identifikátor. C je trochu škoda, že tohle pak nevyužívají u více slovných identifikátorů funkcí. Že tu string se píše tablecasem, a ne tu pomlčka string. Myslím, že na Lispech hrozně líbilo. Tablecase je také, že často je pro názvy souborů, tak... Hádám, že přesně stavovou bojičku... Ale to je nevýznamná odbočka. Tak obecně, protože jak za chvíli uvidíme, jako celá práce s Nixem se ohromně hemží attersetama, protože... No, jako byste psali JSON, že jo, tam jsou taky všichni nějaký objekty. Tak máme ještě nějaký dvě syntaktické zkratky. Jednou z nich je bit. Já ho používám úplně minimálně, ale často se dá potkat. Třeba v balíčcích v Linux packages. A ten tady polkne. Nějaký atrset, pak bude doufám středník a výraz. A uvnitř něj dostanete v lokálním skoupu všechny ty věci, které byly tady původně v tom, tady byl nějaký atrset. A tady ty věci dostanete do skoupu. Takže můžete si prostě naimportovat nějakou ohromnou, jako když chcete pak realizovat nějaký knihovny, tak si prostě někde seženete, protože to je takovýhle atrset, který tady jako hodnoty nemá vlastně čísla, ale má tam funkce. A pak budete volat with, podáte mu tuhletu věc a pak můžete na tyhle ty proměny se odkazovat jejich jménama. Takže když zavoláte jeden with, tak už dostáváte do skoupu Ačko a můžete volat A.B a podat mu nějaké argumenty. Což je vlastně v Linuxu extrémně běžný. Obecně je to jediný způsob, jak stavit nějaký balíčkování, takže použijete import, ta věc vám dá atrset a vy si buďte pomocí with, nebo prostě přímo z něj budete vyzobávat nějaký proměny, které vás zajímají. A to budou velmi často funkce, které můžete k něčemu použít. A poslední zkratka, já ji jako nebudu dneska asi používat, ale kdybyste něco četli, tak vás může zarazit, je, že existuje klíčové slovo inherit, který se píše uvnitř attersetu a píšete inherit a nějaký identifikátory. Tady třeba D. Více jich můžete oddělit mezerou, popřípadě můžete ještě v kulatých závorkách uvíst z čeho. A pointa je v tom, že jako, ukázalo se, že velmi, velmi často lidi lepí kód tohohle druhu, seženou si někde nějaký Dčko a pak vyrábí nový atrset, ve kterém bude napsáno D se rovná D. Protože vlastně to Dčko chtějí jenom poradit někam dál. Typická bajtní bolest. Jo, tak to se zkrátí tím, že prostě všechny tady ty věci, které by se jenom rovnaly sami sobě, tak vypíšete tady za mezerou prostě inherit, s mezerama udělíte všechno, co tam má být, nakonec středník. A je to úplně ekvivalentní tomu zápisu. Na rozdíl od ostatních jazyků, kde se dá prostě vypustit to inherit. Ne, ale tam potřebuješ napsat D se rovná D, C se rovná C, D. No, jak při tvorbě objektů docela často nemusíš. Ale jako třeba v Pythonu je třeba problém s tím, jako když to používám u volání funkce, tak mám problém s tím, že já potřebuji rozlišit poziční od nepozičních elementů. A jako u tvorbě JavaScriptového objektu to za T třeba. A co jsem možná ještě vypustil, je, že teda existuje nějaká syntetická zkratka pro volání funkce, která žere atrset.
Teď pak, když tu funkci definujete, tak můžete, je to, jako, Nix standardně nemá žádný pattern matching. Jediná možnost, co můžete udělat, je v signatuře funkce, nebo jako když v té lambdě místo jména proměny uvedete celý upper set, nebo respektive věc, která vypadá jako upper set, ale nemá jako za rovnítkama uvedený hodnoty, tak to pak můžete volat s tím, že jako argument mu dáte upper set, a tady už máte ve skoupu ty správné věci. Jako samozřejmě šlo by to zapsat nějakým chytrým použitím bifu a takových věcí, ale takhle jako je ta příjemná zkratka, že já pak velmi často volám nějakou funkci a dám jí takhle ve složených závorkách, že a se rovná jedničce, b se rovná dvojce. A ono to opravdu dostane jako jeden argument, tady už nejde použít takový ten triček s tím, že jako vyplníte část argumentů a někomu to podáte, ale a prostě volá se to poměrně příjemně. A pokud tady na konec té signatury napíšu tři tečky, jako by to bylo nějaký jméno proměný, tak ještě ke všemu tady to můžu případně překrmit. Pokud tam dám víc věcí, než jsem měl, tak to ničemu nevadí. Pokud se prostě nenamečujou, tak se zahodí. Tak to je takový jako rychlej výlet do syntaxe. Ještě teda jsem zapomněl, existuje import. A pokud dáte import a jméno souboru, bez úvozovek, tohle je přesně ten typ path, který jsem tiše přeskočil, tak tady prostě můžete uvést nějaký soubor a on se jako hodnota tady objeví. Takže velmi často můžete psát třeba with a v kolotých závorkách budete mít import tohle nebo let. Někde jsme měli let. A import je teda zase vlastně funkce, která má výsledek. Přesně tak. Ano, to nevím, jestli je to formálně funkce nebo klíčový slovo, ale jako rozhodně... No, výsledkem tohle je zase jedna hodnota. Přesně tak. A která hodnota to je jenom? No hodnota spuštění tohohle souboru. Jo, takže poslední výraz. Jako... No tak ten soubor jako obsahem toho souboru je v zásadě výraz. A jenom jediný. Není to nic jako poslední výraz, to je jenom jediný. Jo, jasně. Jo, protože jak to nemá side efekty, tak vyhodnotíte předchozí výrazy, by k ničemu nebyl. Jo, dává to smysl, jo. Tak to je rychlý výraz. Přes syntax. Důležité je, že to je celý lazy. Vyhodnocování je líný, což má jako pořád místa, kde mě to udivuje a nejsem schopný úplně dobře rozluštit, co se tam vlastně děje. Ale jako přinejmenším to třeba znamená, že pokud si postavíte mix packages, ve které jsou desítky tisíc balíčků, tak vy s nimi pořád můžete velmi příjemně pracovat celou dobu. Se můžete tvářit, jako že máte všechny k dispozici. Dostanete prostě obrovitánský upper set, který to všechno obsahuje. Ale protože se vyhodnocuje líně, tak dokud se nepokoušíte se všema těma věcma něco dělat, tak to ničemu moc nevadí. Prostě si nesete jako sebou ten vodkaz, který říká jako takhle nějak by se to dalo jako vykouřit, kdyby to člověk potřeboval. Otázka přízemní za to všem velmi praktická. Jak si vypíšu debugovací hlášku? Existuje built-in funkce, která se jmenuje trace a bere dva argumenty a já doufám, že jako nezaměním pořadí, doufám, že to je, že ten první je její návratová hodnota a ten druhý je to, co se vypíše. A samozřejmě lenost mi s tím může trochu zahýbat, protože pak se může stát, že jste tady sami. To je stejně vůbec musel to v opačném pořadí, ale... Hezko má taky debug trace a ten to má v prvním. Ten má v prvním. První hlášku má tu výhodu, že to někam prostě můžeš připsat. Mm-hmm. Že to se připsat na jedno místo, že to nemusíš obkládat. To asi stejně, no. Jo, taky to... Jo, jasně. Tam se nejsem jistý. Ale opravdu jako existuje funkce trace, která... Už je podle mě vyloženě skouprutá do built-ins, takže člověk vyšel built-ins tečka trace. To asi je komentovaná identita. Je to nejdřív ten string tu outputku, to nejspraším. A samozřejmě si musím dát pozor na lenost, protože když to líný jazyk, tak se může stát, že ten debug print se nevyhodnotí, takže se nevypíše. Takže když mám pocit, že by jako měl být viděn na výstupu, tak tam není, protože se nikdo nepokoušel tak evaluovat. Aspoň tím umím zjistit, co se doopravdy vyhodnocovalo. Ano, stejně se dá použít, tak se dá použít abort. Stejně expecti, že jsou plný nějakých abortů v místech, kde se neměli odehrát a pokud se neodehrají, tak ten kód nesfejluje. A k abortu se dává nějaký message, nebo ne? Tak to je rychlý do toho jazyka.
A ty vlastně k čemu se to všechno hodí, protože já jsem celou dobu sliboval, že budeme sestavovat balíčky a s tím tady máme věc, která to zásadně neumí. Dokonce jsme si na začátku slíbili, že to umět nebude, protože jenom umí něco spočítat, ale to nevypadá úplně jako balíček. A nemáme typ balíček. A vlastně jsem nezavedl ty balíček. A hlavně máme čísla, to nám stačí. Hlavně jako balíček bychom chtěli typicky uložit na disk a pak tam přesně mít někde teda ten pajetní interpret, který se bude tvářit, že jsme tím zbildili a můžeme ho spustit. Ale to jsme se na začátku slíbili, že vůbec nepůjde dělat něco jako zapisování na disk. A to je... No mě to třeba hrozně dlouho trvalo tohle to pochopit, vlastně rozdíl mezi něčemu, čemu se říká vyhodnocovací fáze a pak ta sestavovací fáze. Tohle to jsme se vždycky bavili o vyhodnocení, tohle to je prostě ta věc, kdy se na to pustí v dnešní době bohužel poměrně pomalej interpret toho jazyka, který vyrobí nějakou hodnotu. A v druhé fázi, pokud používáme nějaký obslužný tooling, který s Nixem se standardně dodává, tak existují dohodnuté formáty attribute setů, tím se říká derivace, a pokud výsledkem vašeho kódu je taková derivace, tak on už na základě toho ten tooling to zbildí. Takže prostě, když vy tady něco spočítáte a vlastně vypadne z vás popis, jak se stavit balíček, tak už na to zavoláte vhodný nástroj a ten si tuhle tu hodnotu vezme, pochopí a v nějakém sandboxu balíček se staví a už někam zapíše. Ale je to věc, kterou vy ovládáte velmi nepřímo, přímý zájem efekty prostě k dispozici nemáte. Musíte vždycky vydat recept pro sestavení a ten pak někdo použije. A my jako vstup dostaneme specifika teda toho systému nebo něco takového, nebo jako nějaký údaje na základě kterých máme dát ten recept na zbuildění, nebo... Takhle, přesně, to je jako jeden ze způsobů, který vlastně slouží jako vstup v Nixu, nebo sloužil jako vstup v Nixu. Prostě je rozdíl, jestli se snažím sestavit balíček pro ARM nebo pro x86, a nejspíš se to jako projeví na tom receptu, který k tomu dodám. A podle toho, jak přesně Nix používáte, což se odvíjí jednak podle verze, jednak podle toho, jestli jste ochotný naskočit do té experimentální feature od 2.4, která se jmenuje Nix Flakes, tak buď to tohleto dostanete jako vstup, nebo je to prostě věc, kterou už zapečete přímo do toho kódu. A případně jako je ten obslužený tooling, který mu vydáte jako tady je varianta pro ARM a tady je varianta pro x86 a on si z toho vezme tu správnou. Takže vy v tu chvíli jako uvnitř kódu nevidíte vůbec nic a opravdu ta snaha je maximálně o to, aby vždycky, když tohle to vyhodnotíte, tak z toho vypadlo to samý. Díky tomu se i tomu ohromně pomalému interpretu daří třeba některé hodnoty kešovat mezi jednotlivými voláníma. A pak, když se pokusíte třeba vyhledávat balíček v Nix Packages, což znamená reálně jako vyhodnotit ten kód, který alespoň popisuje metadata jako 10 000 balíčků, tak to se běhne přiměřeně rychle. Takže já vám ukážu... Já si asi smažu tabuli, tohleto. Jsou tam nějaký typový aliasy, nebo něco takového, když ještě koukám, jak máš ty typy? Co ty myslíš? Jakože třeba mám... slovník, který musí obsahovat, já nevím, klíč, ahoj, tohle, tak jestli si z toho můžu dělat typ. Ale k čemu ti to je? Asi když si netypují proměny. Jo, oni se netypují proměny. Tak to máš pravdu. Jo, pak samozřejmě, když to člověk používá, tak Nix Packages jsou plný nejrůznějších helperů, který... Tohle je semanticky spíš Nix Packages jsou úplný jako spousty helperů, který umějí za runtime třeba kontrolovat typy nebo dělat jiný kontroly, což se hodí zejména třeba v Nixosu, kde se tím reálně píše konfigurák, tak pokud napíšete do konfigurace, že SSAčko má poslouchat na portu a jako hodnotu uvedete seznam něčeho, tak vám to zakřičí dřív než se z toho pokusí někdo. Float. Se začkuji bude poslouchat na portu 20.5, takže určitě neobjeví. Tak to je přesně věc, kterou ten obslužný, všechny ty obslužné věci v Nix Packages tak jsou schopný chytit a prostě za runtime vložně to zkontrolují a případně volají zmíněný port. To by to
vedlo na 16-bitový kód, pak vzalo jako číslo. Tak. Někdo čeká na nástupiště 7.34. Někdo na pohtu 22. Vláda na podrátě. Tak a my teda teďka chceme mluvit o derivacích, což jsou v nějakém smyslu balíčky. Vlastně, jo, nejlepší to asi vnímat jako balíček třeba z Debianu, kde i tam je zvykem v těch balíčcích často dávat i jiné věci, než jenom jako binárka, manuálová stránka a nějaký statický data. V Linuxovém světě to opravdu může být spousta různých věcí. Nezřídka kdy třeba konfigurační soubor, který pak použije Nixos. A je to obecně jako věc, která má výstup, který je buď to soubor, nebo adresářová struktura celá. Z pohledu Nixu, tak derivace vypadá jako nějaká struktura, která má vícero dohnutých argumentů. Byť ten zásadní, který z ní dělá derivaci, tak aby si o ní většina Nixových internálů byla ochotná myslet, že to je derivace, je atribut name, který prostě říká, jak se derivace jmenuje. To je nějaký stringový atribut, to opravdu Nix kontroluje, že to je string. Existuje built-in funkce derivation, kterou když zavolám s takovým argumentem, tak už si Nix k tomu připraví nějaké obslužné věci. Já se nechci asi moc zabíhat do detailu, jakým způsobem se opravdu od tohohle místa dobereme až k sestavenému balíčku. Nixos, nebo respektive Nix ve chvíli, kdy voláte derivation s nějakým argumentem, tak si k tomu poznačí metadata, který si bude už persistentně uchovávat, aby byl schopný některé věci dělat rychleji, ale jinak prostě derivace je opravdu atribuce, který má name, a pak více do věcí, mezi nimi třeba builder. Což je cesta k binárce, která to umí zbuildit. A to získáme jak? Cesta tedy. To je cesta, to je prostě string. To je cesta k binárce, kterou když spustíte, podáte jí argumenty, které jste uvedli jako args. A pustíte jí a přidáte jí proměnné prostředí, které jste uvedli v env. A jednou z věcí, která teda bude uvedena v envu, i když ji tady nenapíšete, nebo respektive nemůžete ji tady pořádně napsat, protože nevíte, jakou má hodnotu, tak je proměnná prostředí, která se jmenuje out. A v ní je cesta nebo jméno souboru, podle toho vlastně v ní je název, který by měla ta derivace vyprodukovat. A pokud ta derivace chce vyprodukovat složku, tak většinou zavoláme kdir na out a do něj něco nahází. Pokud chce vyprodukovat soubor, tak velmi často udělá třeba jenom echo většítkou do outu. A to je to jediné místo, kam má právo zápisu a kde se to nějak persistentně uchová. Working directory, ve kterým ten builder bude, tak je nějaký dočasný umístění, velmi často v WPFS, do kterého máte právo zápisu, ale který se neuchová. Tam si prostě můžete odložit dočasně při kompilaci něco a pak ty výsledky chcete nasypat určitě do autu. Nikam jenom právo zápisu ani nemáte. Stejně tak v průběhu buildění nemáte přístup k síti, takže pokud se vyloženě nesnažíte, jakože vaším výstupem bude volání dejtu, tak je těžký sehnat někde něco nereprodukovatelného, něco, co vyjde pokaždý jinak. A pokud se vám to stane, tak z toho Nix bude v současné chvíli trochu nešťastný, protože nám řekl Vocko, vlastně já jsem tady na začátku sliboval, že krom toho, že musíme být schopný věci sestavovat, tak musíme umět pojmenovávat. A to tady jako konečně přichází do hry. My když vytvoříme derivaci,
tak a právě proto je tady to volání derivation, tak Nix zahashuje tuhle tu věc, tím uvíde hash a ten použije v cestě. Takže pak věci hledáte typicky lomeno Nix, lomeno store, lomeno a tady je věc, která se sestává z hashe. A potom z name, to je ten name, co jste uvedli tady. To má tu nepříjemnou vlastnost, že když balíček přejmenujete, tak se objeví v jiné cestě a tím pádem ho bude potřeba znovu zkompilovat. Ale zase to výrazně zpřehledňuje, s čím to vlastně pracujete. Takže pokud to blodění balíčku třeba závisí na síti, tak mi to může dělat neplechu pěknou? Tak to nepůjde. Já k síti nemám přístup. Jo. Existují dva způsoby řešení, buď to jako nějakým jiným způsobem tu věc dostanu do storu, to můžu udělat třeba tak, že pokud to bude třeba patch, jakože mám prostě nějakou desítiřádkovou věc, která má nějak upravit zdroják programu předtím, než ho zkompiluju a teď ten patch potřebuju nějak získat, tak ho můžu, tak si vlastně můžu vyrobit třeba derivaci, která vlastně staticky jako v argumentech už, nebo jako v těch hodnotách má uvedenou hodnotu toho peče, takže ji použije rovnou, nebo třeba celou derivaci, která reprezentuje ten peč. Někde zase builder je prostě echo, který ten peč vysype do autu. A tím jsem získal v Nixstoreu ten peč a od té doby ho můžu používat. Pokud si vložně potřebuji něco stáhnout, nebo pak další varianta, která se používá v okrajových případech, pokud jako něco potřebuju, nedá se to úplně vyřešit, takže to zainlineuju v Nixu, a zároveň se to nedá jen tak stáhnout z webu, protože je to třeba instalační ISO k programu Matematika, který je chráněný autorským zákonem a nemůžeme se ho jen tak stáhnout na webu, tak ho můžu přímo pomocí nějakých Nixových příkazů poslat do storu. Já si nemůžu vybrat, kde bude ležet, protože to záleží na jeho obsahu, všechno vychází z hashe, buď to obsahu toho souboru nebo té derivace, která to sestavila, což to, že něco přímo vložím do stolu, je prostě nějaká jako implicitní derivace, která to dělá, tak já si nemůžu vybrat, jak se to bude jmenovat, ale můžu to tam nějakým způsobem natlačit a pak to ostatní můžou používat. A poslední varianta je takový zvláštní kompromis, tomu se říká fixed output derivation, velmi často se potká zkrátka FOD a v takovém případě mi Nix dovolí přístup k síti, ale já mu předem musím říct, jaký hash bude mít to, co vydá. Takže takovým způsobem, pokud chci napsat nějaký typický balíček, který se staví VLCčko, tak já se prostě podívám, jaký jsou zdrojáky na webu a řeknu prostě jo, tak já si budu chtít stáhnout tady ten tar a hash bude takovýhle a pak můžu ten tar stáhnout, rozbalit, VLCčko sestavit. A jinak tady ten hash, tak vychází opravdu z toho, co dostala ta derivace, to znamená ze všech vstupů. Tím je samozřejmě builder a argumenty, co dostal, a teda jméno, protože to teda není možná v hashi, ale rozhodně tady. Samozřejmě ze všech závislostí. Já můžu používat jenom závislosti, o kterých jsem si řekl. Ve stringové interpolaci jsem ukazoval takovou tu syntaxi s dolárkem, že můžu zapsat string, který vypadá, ve kterém má být Ačko. Tohle jsem ekvivalentně mohl zapsat Ačkem, protože Ačko je teďka string, ale prostě dejme tomu, jsem napsal takhle, že nějak bych se mohl napsat třeba další A, tohle je jako znak A, tohle je proměna A, která se na to interpoluje. Takhle ve stringových kontextech jdou používat derivace. Je to jako speciální výjimka v Nixu pro to, co se dá používat. Se stringama, že jo, stringy se standardně dají akorát sčítat se stringama pomocí plusu, tím se řetězej. Interpolovat do nich se dají stringy, ale speciálně, pokud použijete derivaci, to znamená nějakou věc, která má svůj name a možná ještě nějaký další věci, nějakou věc, která je derivace nebo tak aspoň hodně vypadá, tak to, co se za to dosadí, pokud to používáte ve stringovém kontextu, tak je přesně tahle ta cesta. A
zároveň tím jako implicitně vytváříte nějakou závislost. Protože vy, když budete chtít tady třeba jako builder uvíst třeba bash, protože jste si napsali shell script, který má něco dělat, no tak tady přesně můžete narvat fine, tak měl by to být bash. Já pak ještě budu někdy mluvit o next packages, tak prostě z nich by to vypadalo většinou, takže tady napíšete pkgs, to je přesně ten attribute všech balíčků, tečka bash. A tím dostanete tuhle tu cestu. A Nix zvykově, tak v té cestě je vlastně rozbalený to, co bylo v lomítku. No tak to všechno, co chcete přidat do lomítka, od lomítka. Takže zatím prostě budete dál hledat lomeno bin, lomeno bash. A to je váš builder. A třeba v argumentech, tak mu budete chtít předat ten skript, který to má sestavit, tak mu předáte pomlčka C a pak mu chcete předat to, co to buildí, jako nějaký ten shell skript, který to má na starosti, tak tady zase můžu uvíst, pokud jsem ho někde měl k dispozici, třeba jsem někde nějaký jiným způsobem z jiný derivace na mě vypadl zdroj. To byla ta fixed output derivation, která mi stáhla rozbalila tar, nebo naklonovala gitový repozitář, nebo něco takového. A v něm třeba ten balíček, který jsem sestavoval, tak už měl svůj script build sh, která tě na těch způsobem použil. A ne, tady něco chybí. A teďka samozřejmě, vzhledem k tomu, že jako když chci vyhodnotit tuhle derivaci, abych ji mohl sestavit, tak já samozřejmě musím vyhodnotit, jak vypadá builder. To znamená, že potřebuji vypsat stringově, kde je ten bash. To znamená, že potřebuji vyhodnotit tuhle tu derivaci. To vyvolá sestavání, jako nejdřív zbuildění tyhle derivace, abych měl dispozici builder, pak se pokusím vyhodnotit args. To znamená, že nejdřív potřebuji zbuildit src, což znamená, že se pokusím teda stáhnout ten zdroják, anebo už ho mám. Už neleží v Nixtoru, tak už ho nepotřebuji znovu schánět. A tak jenom byly ty cesty a teprve v tu chvíli můžu začít cestovat tenhle ten balíček. Takže takhle se jako nejdřív seženu všechny svoje závislosti a pak teprve můžu začít pracovat sám. A výhoda je, že všechny tak ty věci, takže teďka jako součástí mojí signatury, součástí mýho hashe, ty mojí identity, tak jsou všechny moje závislosti, protože konec konců tady jsou i vypsané jejich cesty. Takže pokud se změní bash, jakkoliv drobounce se změní, cokoliv na jeho popisu, na jeho receptu, jak se má sestavovat, tak se změní jeho hash, mně se změní cesta k builderu, změní se můj hash a já jsem úplně nová derivace, jsem úplně nový balíček, který znovu potřeba sestavit. A tímhle tím způsobem je opravdu garantováno, že dokud máte derivace, které jsou reprodukovatelné, a říkáme, jako poměrně těžký je psát tak, aby nebyly, protože jste v nějakém sandboxu, který nám spoustu věcí nedovoluje, tak mám jistotu, že když se podívám, když jako na dvou různých mašinách zkusím něco zbuildit, nebo když na dvou různých mašinách mám balíček, který se nachází ve stejné cestě, tak je opravdu stejný. No, existují dneska experimenty s tím, jak celý Nix přestavit vůči tomu, aby tohleto nebyl hash vstupu, nebyl hash receptu, jak to sestavit, ale byl to hash toho výsledku. Což má samozřejmě nějaký problémy s tím, jako jakým způsobem by měl ten builder vědět, kam se má uložit, když to záleží na tom, jako co tam uloží. Tak moderní operační systémy umožňují kopírovat soubory, takže... To je pravda, já když si jako do sebe zapeču ty staré cesty, tak už tam nenajdu, že? Já pokud v tom builderu si jako budu pokud prostě skompiluju balíček, který si bude pamatovat, že když se podívá do lomeno Nix store někam a tam najde, tak tam najde výchozí konfiguraci a pak se překopíruju někam jinam, tak to nebude fungovat, protože nejsem v tom starém umístění, jsem teďka v nějakým novým umístění. No jakož se těží Bitcoin, že jo? No ano. Tak to nejde. Jako jistě, mohl bys si chtít, aby rovnou té derivace byla napsané než výsledku. Ale
Existuje na to nějaký workaroundy s tím, že prostě nejdřív podáte nějakou fake hodnotu a pak se snažíte jako zpětně z toho vybagrovat? Moc do toho nevidím, nepodařilo se mi ještě zprovoznit teda content address store, takže jako tohle je místo, kde se experimentuje, jinak teda všechno je hashovaný vstupem. A proto pak samozřejmě se stanou nějaké nepříjemné věci, jakože když si prostě odevřete zdrojáky k glipce a tam opravíte komentář, tak prostě zbledíte, tak jako na build farmě Nixosu se jako zbledí 70 000 balíčků, protože všechny vypadají jinak. Byť to znamená, že jako jediné, co uděláte, je, že jako vysypete stejný binárky, který v Linkru mají uvedenou jinou cestu ke glipce, který je úplně stejný uvnitř. Tam bude prostě úplně stejná binárka, ale vy budete spadovat po druhý Bigstoru a zbuildíte si znova bodíčky, kde prostě akorát v jejich cestách, tam co standardně v Linkru uvádíte ty cesty podle FHS, uvádíte lomenou str, lomenou lib, lomenou něco, tak tady budete mít tu přímou cestu a ta se změní, potom vám z toho vleze formální jiná binárka. Pane dotazu, když tam je to srdce třeba, tak nebudu mít jako biliardu balíčků, který se všechny jmenují srdce a nevyznám se v nich? Budu. Jo, to bych. Budu. Ale když se všechny budou jmenovat srdce, tak se v nich vyznáš. Například jsme ještě ignorovat vše, co začíná na srdce. No jasně, no. Důležitý je, že tohle to je jako nějaká věc, jak to funguje uvnitř. Běžně lidé samozřejmě nepíšou, tak jako prostě v Debianu existují nějaký helpery, který pro naprosto většinu balíčků řekne to jako, hele, tady je zdroják a něco s tím udělej. A on si to ošahá, protože 90% balíčků se dá zbuildit, takže zavoláte configure, pokud tam je, a pak zavoláte make a make install. Nebo prostě další varianty, že jo, pokud prostě pokud ta věc je napsaná, já nevím, se CMakem nebo něco takového, tak prostě tušíte, co by se s tím asi tak obvykle mělo dělat. Tak k tomuhle všemu existuje gazillion helperů, bricks packages a... Problém je, jak má to napsané v jiném jazyce. Co? Problém je, jak má to napsané v jiném jazyce než C nebo C. No to není pravda, jenom jako záleží, jako prostě dělají to jinak, ale pořád to dělají většinou konzistentně. A většinou z toho projektu dokážeš poznat, jakým je to jazyce. Takže jako ten nejobecnější helper funguje opravdu pro hrozně moc případů. A pak máme ještě jako jazykově specifický helper, který teda můžu jednou říct, jako jo, tady se buildí nějaký go. To vypadá magicky, protože nějak magicky schání balíčky. A ten helper většinou věci vyřeší. Ještě další věc, není to náročný na místo na disku? Ohromně. Ohromně. To, co samozřejmě automatika umí, je na pozadí hardlinkovat, protože vy víte, že do Nixteru se nezapisuje. Jako nemění. Připisuje se, ale pokud tam jednou něco zapíšete, tak to tam zůstává pořád stejný. Dělá se pak nějaký garbage collecting samozřejmě, aby takhle úplně Nixtor nevytekl, ale prostě jinak se hodnoty souborů nemění. A proto si můžete dovolit, a existuje nějaká automatika docela dobrá, můžete si dovolit, pokud dva soubory mají stejnou hodnotu, a to je velmi častý, tak je nahradit hardlinkem jednoho za ten druhý. Protože se nemůže stát takový to, že jako zápisem do jednoho souboru najednou rozhašíte úplně jiný soubory. A tam jsou i nějak jako nastavený ty oprávnění, že to ani nejde rozbít, kdybych chtěl jako zapisovat do nějakého souboru někam. Tak Onyxstar samozřejmě nestandardně vlastní root. A... Takže kdybych se jakože přepnul na routa a začal tam něco přepisovat, tak si rozbiju Nix. Tak dobře tě tak. Nix se tomu samozřejmě brání ještě o jednu úroveň, pokud používáte Nixos, nebo používáte Nix v nějaký jako... Tak jak by si sám přál, tak sám sebe přimountuje navrch přes read-only bind mount, takže ani pokud jste root, tak to jako na první odbouchnutí nějakého echa nemůžete porušit. Ale samozřejmě jako když jsem root, tak nakonec udělám cokoliv. Prostě požádám, aby to bylo read-write zrovna. Není mi úplně jasná jedna věc. Jak se to celé tváří třeba ke knihovnám? Když mám C-čkový program, který potřebuje nějakou knihovnu, tak že ten program si normálně, řekněme, při kompilaci najde,
jako GCCčko si najde Hebrew někde user include, ale jak se řídím, aby tam byli? Jo. K tomu existuje samozřejmě celá řada helperů, to jako nejzákladnější, co vy najít Nix packages, který tady obecně já jenom jako naznačím. Nix packages obsahují hroznou řadu věcí, je to něco, co se jmenuje ctd-env, který hrozně moc vypadá jako, že to je standardní knihovna Nixu, akorát prostě je to externí knihovna, která umí naprostý základy balíčkování. Je tam lib, který se dokonce jmenuje jako knihovna, ale je to externí knihovna. A jsou tam prostě všechny takové ty užitečné věci, jako prostě tady mám pole a dej mi z něj jenom unikátní, jako tady mám seznam a dej mi z něj jenom unikátní prvky nebo cokoliv. No a pak je tam celý ten obrovský utterset, on je nějak vnitřně strukturovaný, ale nakonec se tváří jednotně, kde jsou všechny balíčky. No a pak samozřejmě je tam nějaký bordel kvůli Nixosu, ten taky žije v Nix packages. Ale tohoto, takže třeba ve ctrnvu tak existuje ctrnv mp derivation. Což je přesně věc, která polkne jako jediný argument utterset. A ten umí hrozně moc věcí. A mimo jiný, už budu nějakou přiměřeně, příjemně vyjmenovávat závislosti, takže já mu někde můžu říct build inputs. A tady, já nevím, co je dneska normální knihovna. To by asi mohlo existovat. Něco takhle podám a Mercury Derivation samozřejmě obsahuje nějaký naprostý základy vždycky, proto existuje jako nějaký specializace, pokud byste chtěli něco fakt minimalistického, ale jak Mercury Derivation samo si vždycky sežene C-čko i překladačí, když ho nepotřebujete, sežene si shell, myslím, že to je většinou bash, a nějaký další hromady věcí, které se ukazuje, že prostě pokud chcete zbudit cokoliv netriviálního, tak je nakonec budete potřebovat. No a případně má všechny zapečovaný, buď to pečnutý, anebo jenom jim jako podhodí ty správný proměny prostředí, aby to fungovalo, jak zhruba čekáte. Takže knihovny, které já se uvedu, tak C-čkový linker najde tak, jako by očekával. Takže když si vezmu jako nemodifikovaný zdroják, který... Když si vezmu nemodifikovaný zdroják, který bude hledat libze tam, kde se zrovna běžně hledá, což se pořádně nevím, ale... Jo, tak prostě pokud si vezmu nemodifikovaný zdroják, který hledá libze tak, jak by měl, a takovým způsobem ho podám, tak ty helpery mi zařídějí, že se najde. A nevím, jestli... Jo, to jsem byl právě zvědavý, jak funguje. To přesně nevím. Co to tomu GCCčku provede, aby to našlo? No nedělal bych se, kdyby prostě všechny uvedl se jako minus, co to je taky i. Mm-hmm. No ale pak to budu muset jako, že jo, ty argumenty GCCčka se konstruují někde kdo ví kde, jo, možná uvnitř nějakého makefileu, který je generovaný nějakým konfigurem, který je generovaný nějakým automakerem. Mm-hmm. A přes tohle všechno to potřebuji zpropagovat. Mm. Ale tak to jsou nějaké jako ty standardní argumenty jako CCFlex? No, existuju pro ten make, jenže když je overridenu, tak možná zase rozbiju jiný věci, které si už do těch flagů dalo sam. Jo, musel bych se podívat, ale úplně to jasný, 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 jasný. Ale když tak najdu. A jak fungují teda balíčky třeba konkrétně u nějakého toho Pythonu nebo něčeho takového, co má jakože... No, jakože u Pythonu většinou je třeba ten pip nebo něco takového, tak to hádám, že se to nepoužívá a funguje to nějak jinak. To... Jo, jako samozřejmě, to co já můžu udělat, pokud mám třeba jazyk, který má package manager, který opravdu dělá reprodukovatelné výstupy, protože má třeba nějaký jako solidní log file, který ho opravdu nutí k tomu, aby udělal pořád tu samou věc, tak si můžu jako pořídit fixed output derivation a tam to nasázet. Případně, co můžu udělat, je
pořídit si jako nějakým způsobem vykrást ten log file toho původního package manageru a připravit ty věci, které on standardně zajišťuje. Což je bohužel jako trochu bolestivá věc. U některých package managerů my to umíme dělat opravdu tak, že jako oni jsou dost příčetně, dost reprodukovatelný na to, aby se použili přímo. Nebo třeba, Mně přijde strašně smutný, že v podstatě všichni autoři package managerů pro programovací jazyky si představují, že na světě nikdo jiný, než oni není. Že třeba jako nemyslej na to, že by měl existovat nějaký rozumně standardizovaný způsob, jak číst metadata balíčků, aby pak mohl nějaký jako meta package manager skládat projekty, které jsou psané v více jazycích. A tohle ignorují všichni. Speciálně to, že jako i u poměrně nového karga se na to jeho autoři vykašlali, je skoro zločin. Ale existují prostě poměrně příčetný takovýhle package managery, ze kterých my jsme schopni vyčíst, z jejich log fileů jsme schopni vyčíst, co všechno se má stahovat a jaký to bude mít výsledný hashe. A vlastně jako při eval timeu vygenerovat všechny ty derivace, které tomu odpovídají. Při eval timeu asi nemůžeš, ne? Že při eval timeu nemáš dispozici ten log file. Je přijde, že to, co by si mohl, je napsat věc, která vezme log file a zkonstruuje z toho mixový zdroják. Tak to děláme pro ty smutnější taky švarečky. Děláme třeba úkol. Ale není mi jasný, jak to udělat. To udělat ve Valtaji. Jenom ještě, statika říká, že to děláte pro ty smutnější, takže kdybych třeba měl Python projekt, co má requirements, tak se to tak bychom jako z toho nějak automaticky skonstruovali ten derivation. Seženeš si automatiku, která ti vygeneruje ty derivace, které odpovídají těm Python balíčkům. Případně, že jo, v Nix packages nejspíš většina s ním bude zbalíčkovaný. Takže pak rád do build inputs přidáš. Zrovna u Pythonu je to dvojnásob smutný. No je, já vím. Protože v Pythonu se nedají stáhnout samostatně metadata k balíčkům. Takže když pip potřebuje hledat správné verze, tak dělá to, že prostě začne s nejnovější a pak si stahuje všechny historické verze, než najde nějakou, se kterou to umí vyřešit. Jesus Christ. A proč to teda nedodělali na ten package index? Nevím. Tak to aspoň ale dneska není vyřešený. Okay. Že už jako nemám pocit, že by to jiní měli výrazně lépe. Rozhodně existuje takový zvláštní kočkopes, který se dneska, nebo dneska už asi tolik ne, ale vždycky se jako v minulosti se vedli jako bouřlivý debaty o tom, jestli by se měl co nejvíc zakázat, a došli jsme do závěru, že spíš jo, ale ne, vždycky jsme to ochotní udělat. A to je něco, čemu se říká import from derivation. A my že máme import statement, který jako umí importovat Nixový kód, a my mu prostě dáme cestu, mu jako má poměrně svobodu, odkud si to přečíst, nebo to jsou právě ty nejrůznější jako novinky s novým Nixem, který čím dál tím víc omezují, odkud si to vlastně dá číst, protože jinak je to zabudovaný state, který jsme se jako tvářili, že by tam být neměl. Takže třeba s novým Nixem, pokud třeba tohleto mám v nějakým Gitovým repozitáři, tak můžu číst jenom věci z toho repozitáře, nebo jako jiným způsobem omezený, kde vlastně můžu ten Nix sehnat. To je tu importovanou věc, ale Bůh bych pak udělal to, že si napíšu balíček, napíšu si derivaci, jimž výsledkem je Nixový kód a ten budu importovat. Jo. A tohle galíka s klubou by si vytáhl. Tohleto se třeba pro Go v nějaký verzi taky používá. A pak se lidi flamí na GitHubu, jestli se má používat jako pracná verze nebo import from derivation verze. Jako já si nedokážu úplně představit, jak by jakýkoliv jakoby balíčkovací manager se mohl s tím jako integrovat nějakým jiným způsobem, než buď to import for derivation, anebo nějakým způsobem ty celý dependencí přepsat. No, jako, jo. Hezké řešení, ale je to řešení typu přejme si mír na celém světě, je, aby se autoři všech balíčkovacích systémů shodli na formátu metadat. Pak se tohle dá celé automatizovat. A není o to nějaký pokus? Kde? Nix. No žádný, no Nix. Taky další založíme. Ale žádný jsem neviděl, ani jako pokus o sjednocených. Já taky ne.
To bychom měli založit, ne? Jako, není 14 listen, ne, to je první. Makefile se dá použít pro sestavení čehokoliv. Ale nebojte ne. Metal. Ale nebojte metal. Jak se nedají vykoukat závislost. No. No. To je... ale to je asi na podstatně filozofičtější debatu. Já se klidně někdy budu rád účastnit. Máme novou jestli... nastupující generaci, která to může... Možná může vyřešit. Teď kolik jsem začínal povídat? Nevíme. Máš hodinu a pět dle záznamu, takže ještě 25 minut. Jo. A pak bychom měli udělat krátkou pauzu, ať už nejpoštějí. Tak já nabízím vlastně, co byste chtěli vidět dál? To, jako můžeme třeba ještě chvíli koukat na to, jak Mercury Derivation funguje, protože ten je vlastně všude, že jo? Nikdo se dneska nesnaží psát ty derivace tak, jak jsme tady ukazoval před chvílí. Všichni používají tohleto, anebo nadstavby nad tím. Všechny jako language specific Mercury derivation vypadají tak, že vygenerují ten vstup pro Mercury derivation, protože to už je dneska jako tak chlupatá věc, že ji nikdo nechce nemít. To je prostě dlouhatářský shell script, který umí všechny divné věci za vás vyřešit. A přesně je to jedna z těch věcí, kterou pokud upravíte, tak prostě musíte zbudit celý nový Linux packages. A to je prostě jako, to je změna, která když se odehraje, tak se prostě jako několik dní v kuse buildí celý nový package set a pokud v mezidobí vyjde jako bezpečnostní chyba, kterou potřeba opravit a shipnout k uživatelům Nexusu, tak je velký problém. Protože není jasný, jako jaký mi dodat, když naše build farma buildí něco, co nikdo nepotřebuje a tak. A... Buďte můžeme se štourat tady v tom, nebo můžeme... Ty balíčky si byl jít každý u sebe, to se byl dělat nějakým cloudu a pak si jenom stahujou ty a hotový artefakty. Tak tohle to vlastně, že jo, zajímavý je, že Nixos jako takovej je vlastně takový gentoo, který ale nemusíte kompilovat sami, že jo? Protože vy vždycky máte k dispozici plný popis balíčku, takže ho můžete vždycky upravit, pokud chci prostě cokoliv jinak, tak to můžu udělat, protože ten kód mám k dispozici. A protože se mi automaticky hlídají všechny závislosti, tak se mi nemůže stát, že něco jako zvláštně rozbil, prostě pokud něco upravím, tak ty všechny věci, které na tom závisej, tak se překompilují. A zároveň ale pokud věci používám standardně, tak já si je můžu stáhnout a uložit prostě do té standardní cesty. A na to prostě Nix nebo Nixos tak mají Foundation, nevím, jak se to říká česky přesně. Nadace. Je to nadace? Je to nadace. Možná? Nebo základy. Základy. Nadace, no. Jako kdyby to bylo začátky měli od jezeka Asimova, tak by to byla nadace, ale... Tak ti prostě provozují velkou build farmu, která standardně package sestavuje a nabízí ke stažení. A je to ohromná věc, protože přesně jako... Jsou tam věci v hrozně moc verzích. Hlavně ve verzích, které nejsou jejich. Jako nejenom, že tam jsou prostě všechny Firefoxy, tak jak vždycky vyjde nový Firefox, tak se tam celý zbuildí. Ale prostě pokud vyjde nová věc, na který Firefox závisí, tak se tam objeví Firefox ve stejné verzi, ale s jinou verzi závislosti. Že? Takže ta věc je poměrně velikánská, ale peníze na to z nějakého důvodu zatím jsou. To funguje dobře. No, případně se můžeme jako začít třeba víc koukat na to, jak vypadá Nixos, když jsem ho nasliboval. Nebo i kdyby to nebyl Nixos. Nix se dá používat samostatně. Nix se dá stáhnout jako balíčkovací manager do libovolného jiného Linuxu, nebo obecně nějakých Linuxovitých verzí. Umíme to dneska i na Macích. Vy mu pořád musíte umožnit spravovat si svůj Lomenonix sám, protože, nebo pokud se budete snažit, ne že bych to zkoušel, ale aspoň dokumentace říká, že jako správně ukecáte všechny ty obslužní nástroje, tak můžete používat jinou cestu, ale znamená to, že nemůžete používat předkompilovaný balíčky. Zkoušel jsem, funguje to, ale nemůžu používat předkompilované balíčky. Takže pak si musíte zkoušet. Pomalý bootstrap. Ten vlastně nevím, jak vypadá. Tady někde reálně zajímá, jak se jako sežene se to den. Protože když člověk má, tak je to naopak celo tom velmi spolehlivý, protože pokud k něčemu máte, pokud nějaký balíček máte, to znamená speciálně víte, v jaký bydlí cestě,
tak to víte především z toho, že jste jako spočítali ten hash jeho vstupu a ten jste mohli spočítat, kterým jste spočítali hash vstupu, jeho vstupu a musíte znát jako celý ten strom závislosti, ze kterého to jde sestavit. Ale někde se musíte zarazit, protože vlastně pokud chcete mít bash k tomu, abyste buildili, tak nemůžete mít shell script, který popisuje, jak se buildí bash. A nebo mít jako C-čkový překladač, který popisuje, jak se buildí C-čkový překladač, takže někdo to musí končit. A tenhle konec jsem ještě neviděl. A jinak můžete používat jako na libovolném Linuxu nebo Linuxovitý věci. A pak k vám to bude všechny věci prostě sypat do Nixtoru, tak jak byste očekávali. A jenom protože nejste na Nixosu, tak se vám to nemůže starat o konfiguraci, o běžící věci, nebo tak. Nemůže to úplně hrabat přímo do vaší PAL. Ale co to bude typicky dělat, je schraňovat věci někde ve vašem houbu. Někde typicky třeba v .bin, nebo to už si můžete požádat, jak chcete. Tak vám tam bude házet symlinky na věci v Nixtoru. Takže můžete udělat takovou věc, jako požádat Nix, jako nainstalují tady ten balíček z Nix Packages a on ho sestaví, uloží ho do Nixtoru a pak v tom .bin vám upraví symlink na tu verzi, kterou jste chtěli. A pokud máte v PAV přidaný tady ten .bin, tak to můžete používat vlastně skoro jako nativní package manager. A dokonce je můžete používat současně, že jo, když podle toho, jak se řadíte v PAV věci z Nixu a věci ze zbytku systému, tak prostě se budou dít ty věci, které chcete, že jo? Buď to budete upřednostňovat Nixový věci, pokud existují, nebo si stavují věci. Funguje, dokud všichni hledají programy v PAV. Ano. Což zrovna neunixuje, jako že jo, dokud si člověk jako bydlí vlastní Inkscape, tak je to bezpečný předpoklad. Pokud si člověk bydlí vlastní bash, tak už to moc bezpečný předpoklad není, protože prostě shelly odečiva lomeno bed lomeno sh. To je jediná věc, kterou Nixo zachoval. Jo, ale dělá někdo takovéhle Nixové environmenty založené na bindmountech, opercitumit, namespacech a tak? Že by se ti opravdu to symlinkoviště objevilo jako lomeno bin? Jako, že bych nepoužíval Nixo? Že bych nepoužíval bych Nixo, nepoužíval bych jako symlinkoviště někde ve své path, protože tam stejně leda si to nehledá, ale místo toho bych prostě si řekl, že můj lomeno jako si vyrobil file systém můj namespace a řekl je v tomhle namespaceu, ve kterém od teďka mi to tam moje sešla poběží, lomeno bin je to symlinkoviště. To dělá bin. To dělá takový jeden ten package manager, co je na Apple prostě. Jo. Tak ten Simlink je pak já mejdu. Dobré je to k tomu, že pak i všichni, kdo hledají věci na absolutních cestách, tak je najdou. To jo, ale dokud tam nebudu na těma věcma dělat nějaký overlay, tak jsem si právě zbuildil Nixos, že jo? Protože v binu je i init a všechny ty věci, které tam lidi běžně hledají. Já si představuji, že tohle udělám za běhu. Protože jsem na nějaké běžící instalaci Linuxu a teď si řeknu, jako teď chci tenhle environment. A podobně jako předtím jsem říkal Nixu, jako vyrob mi environment a vlastně pust mi shell, v jehož path bude ten environment, tak tady řeknu pust mi shell, který běží v namespaceu, v jehož binu je ten environment. Takže že to je výrazně robustnější způsob, jak dosáhnout velmi podobného cíle. Jo, tohle jsem ještě neviděl. Jinak jako, tady když už mluvím o těch příkazech, tak to třeba je jako dost užitečný. A teď zase záleží, jako pokud jste ze starého Nixu, tak se to bude s pomočkou. Pokud jste z nového Nixu, tak to bude s mezerou. A můžete si požádat, jako sežeň mi teďka shell, ve kterém bude něco k dispozici, ale nikdy jinde to nebude vidět. Takže prostě já třeba tady ve starém shellu je kratší syntax, tak řeknu sežením balíček, který se jmenuje git. A on mi z Nix Packages sežene git a nastaví mi path takovou, abych já ho tam viděl. Ale nikde to jako, jediný, kde se to projeví na disku, tak je lomeno Nix lomeno store, tam se zapíše nový git, nebo nový, ten git, který je Nix Packages, ale nic jiného se nikde neupraví a já tu vodím v PAV. Takže jo, můžu taky rozpisat něco. Někde v nějakém temporary directory vznikne symlinkoviště, které bude mít v PAV. Ne, já to jako, do PAV, tohle není environment, tohle je jenom šel s něčím předeným do PAV. Tak. Jo, což vybuchne, pokud je balíčku bude hodně. Ano.
A pak samozřejmě si můžu si požádat zase nějakou funkci o symlinkoviště, který se mi přidá do PAV, ale... Obecně PAV delší než 4 kB nedělá dobře asi. A pak se to nedá odomezit. Co? Pak se to nedá omezit. Třeba u toho NixOS. Jakože když se už dělali vlastní jako distro. Jako... Přijde mi, že kopírovat, kopírovat při každém založení procesu si vyrobit kopii několik desítek kilobajtů páfu je takové neekonomické. A tak jako... Že ty symlinky jsou lepší řešení. Já tohle to obecně má jako primární použití ve chvíli, kdy třeba chci vyvíjet nějaký programy, chci na něčem pracovat a jednou mám používat takovou verzi, jindy makovou verzi, ale to spolu ne vždycky je dobře kompatibilní. Nebo nedej bože, když prostě otřelete vývojovou databázi, to má být Postgres a v různých verzích, tak většinou buďte skončíte u kontejneru. A nebo jako tady máte nějakou šanci si prostě zařídit, aby ten Postgres, který uvidíte v PAV, byl zrovna ten šlupinec. Ty Postgresy pak vypadají tak, že v Nix Packages mám už předpřipravené balíčky pro různé verze Postgresu. No, nebo si řadu různé verze Nix Packages. Jo, takhle, jasně. Hele, a můžu mít víc instancí toho Postgresu jako nic. No tak ono jako neexistuje moc koncept nainstalovanosti, že jo? Ve storu jich můžeš jít kolik chceš. A teď podle toho, že pokud nepoužívám Nixos, tak je to úplně jako v mojí režii. A pokud používám Nixos, tak samozřejmě jako je docela těžký zařídit si Nixosovým modulovým systémem jako dvě instance spravované přes systém B. Protože prostě jako Nixos ten nerad očekává, že mu předávám konfiguraci Postgresu, takže má jako založit tu servisu, která se jmenuje Postgres a používá ten Postgres, který jsem mu dal. Ale buď to jako do toho budu v dnešní době bohužel manuálně jako mlátit a dostanu z toho druhou instanci, anebo z tu druhou službu prostě napíšu sám. Když se napíšu systém servisu a řeknu prostě použij tenhle Postgres, tak to... Tam je ještě drobná komplikace, když těch instancí chceš mít víc, tak musíš pak každé generovat jinou konfiguraci. No, ale nicméně můžeš si vyrobit asi vlastní derivaci, která bude odvozená od té standardní a vyměníš tomu, tomu konfiguraci. Postgres A, Postgres B, jenom upravit jméno a bude to Postgres. No, ale já bych mohl, nebo mám rozmyslíno, na jako malých případech vyzkoušíno, jako já můžu samozřejmě vykrást celou tu mašinérii, která sestavuje jeden konfigurák, akorát si z toho sestavit jiný konfigurák a ve správnou chvíli ho sebrat. A jak tohle vlastně interaguje, to asi víc Nixosová věc, jako to interaguje s těma jako systém unitama, že jako ta systém unita jako žije typicky někde jako na nějakým jako pevné cestě. No. A... Nebo jakoby, jak vůbec tady tato, že jo, tak tohle jsem jako sestavil spoustu balíčků a teďka jako, ale mám jako potřebu nějaký adresáře, ve kterým jako žijou ty samotné data, mám nějaký konfigurace, který někde žijou, tak jak to vlastně tohleto jakoby funguje? Jo, tak... Tak jako já jsem tady popisoval nějaký balíčky, tak já úplně stejně můžu napsat derivaci, která odpovídá celému systému. To je prostě derivace, která nakonec jako to, co mi zvrací do svého out, tak je prostě jako kernel, init rd, jak má vypadat bin, jak má vypadat kde co, v konfiguraci systémičkových služeb, celý etc. Přičemž jako abych trochu šetřil místo na disku, tak tam všude můžu natáhat symlinky, protože vím, kam to vede. A... Takže prostě separátím derivaci, že jo, která buildí kernel a pak tady udělám symlink na ten kernel. A takhle si prostě postavím balíček, který opravdu reprezentuje, jak má vypadat můj systém. No a Nixos je pak vybavený spoustou aktivačních skriptů, jak tomu říkají. A to jsou prostě věci, které má na starosti zařídit, aby tenhle ten systém, tak jak je vypsaný na disku, tak nějak začal fungovat. To, co Nix obecně umí ve svém initrd, tak je, jako pokud vy mu zařídíte, že v době bootu, tak má připojený lomeno Nix, tak mu to stačí. To je jediný, co potřebuje mít v lomítku. A pak na kernelový command line musíte podat, jako, který konkrétně Nix spouštíte. A to se pozná jednoduše, že vy musíte kernelu říct, kde je init. A když mu podáte cestu k initu, což ale znamená, že cesta prostě do nějakého toho hroznýho haluzu v Nixstoru a zatím lomeno init, tak ten init tu chvíli není ještě systémičko, to je nějaký shell script, který už se zbuildil jako součást toho konkrétního systému, který chci mít. Takže mám v sobě zapečený všechny cesty, které tomu odpovídají. A ve chvíli, kdy naběhne, tak mi vygeneruje celý lomeno etc, celý lomeno usr. Teď ty věci prostě vyrobí jenom tak, že tam natáhá spoustu symlinků do Nixu a pak pustí systém. A ta věc nabutuje.
A samozřejmě pokud mám jako persistentní lomítko, tak tam ty věci ještě ke všemu zůstávají a jenom stačí některý z nich nahradit. Což si usnadňuje o to, že vy když chcete zaběhu udělat update, protože to není nutně update systému, že to je změna konfigurace, jako rozhodl jsem se, že chci jiný firewallovací pravidla, tak si se stane celý nový systém, že jo? Tam se většina věcí recykluje, jenom tam bude v ETC prostě nový Nefetables Conf nebo něco takového. A pak se pustí ty aktivační skripty, tak by samozřejmě bylo jako nepříjemný procházet úplně celou adresářovou strukturu, jestli jako kde se změnili který dva konfiguráky, abych je mohl překlopit sem tam. A nemůžu si to spočítat nějak staticky dopředu, jako z eval timeu, protože já můžu chtít jako změnit mezi libovolnýma dvěma běžícíma verzema Nixosu. Není to, jako nemůže to být rozdílový proti ty předchozí verzi mýho systému, protože jako nemůžu si být jistý, která je ta předchozí verze. Jako mohl bych klidně udělat to, že... Tak on na nich obecně není uspořádání. Přesně, není na nich uspořádání, takže já nemůžu jako jednoduše si nějak předpočítat, že to je jenom ten firewall, který se změnil. Ale to, co tím pádem udělám, je, že ty simrenky, které si všude natahám, tak vedou přes nějakou společnou cestu, kterou je typicky lomeno run, lomeno current system. A to je simlink, který já atomicky podhodím. To umíme přes nějaký Linuxový, co to je, rename add 2, nebo něco takového. Což je prostě Linuxový syskol, který umí říct jako tady jsou dvě jména souboru a přehodě spolu. Takže se dá jako atomicky změnit cíl toho simlinku, nemusím simlink smazat, nebo být tam nový. A tím můžu prostě podhodit nový systém a nemusím se hrabat pak v těch simlincích, co tam jsou. A pak samozřejmě musí naběhnout nějaká mašinérie, která třeba rozhodne, jaký systémičkový služby třeba zrestartovat. To zase chvíli trvá, to prostě proběhne nějaký shell script a ten se pokusí, ve chvíli, když to dělám z runtimeu, tak musím si z runtimeu vymyslet, co je potřeba. Musíš doinstalovat balíček. Ty si doinstalovat balíček. Jasně, tak jako si vyrobím jako novou verzi systému. A teď, jo, jak začít, aby si třeba ETC objevil správný simlink na konfiguraci? Ty simlinky se generou z toho Inetrodu. Ne, tak jo, to Initred s tím už umí jako říct, to Initred umí zařídit, ale samozřejmě ty aktivační skripty, které jako se pustí pak... Aktivační skript to umí pak přepočítat a... Ano. Jo, jasně. No konkrétně prostě, když se podívám opravdu do té cesty systému, tak tam bude shell script, který se jmenuje Activate a dá se rovnou pokud. Jo, jasně. Jo, a datový jako úložiště typicky třeba prostě ten Postgres si někam ukládá jako tu samotnou databázi, tak to se jakoby... To prostě žije někde vedle. Databáze čeho? No databáze, jako prostě Postgresová databáze, jo, tak jako... Postgresová databáze. Tak prostě jako s tím nic nějak nemůže, jako neinteraguje. To je, neinteraguje, takže prostě já mu v konfiguraci akorát řeknu nějakou cestu, kde má ta databáze žít a je na mě, aby tam bylo prostě něčeho zapisovat. A to je samozřejmě ta jedna z věcí, který jako trochu narušujou tu ideu jako 100% reprodukovatelnosti, protože já samozřejmě to, co teďka můžu udělat, je kdykoliv udělat rollback, já prostě dokud mám ten systém zbuilděný někde, tak já můžu ve chvíli, kdy to startuju, tak prostě v grubu říct jako já bych chtěl ten systém o 20 generací zpátky a on naskočí, ale pokud tím downgradeu Postgres, tak jako ten Postgres je jako samozřejmě downgradovaný úplně tak, jak to jenom šlo, to je jako všechno dobrý, ale on pak najde jako novou databázi a nabije si hubu, protože prostě ten svět je víc stateful, než jsme všichni doufali, že by měl být. Já jsem to vlastně výrazně méně, než jsem doufal, tak kdybyste měli nějaké otázky, ale asi bych měl umožnit zkrátit zpoždění, takže to je za mě všechno. Děkuji.